Já to řeknu. Já to řeknu. Já to mám říct. Já to řeknu. To je jako z akumulátora. Si to řekni. Jak se akumulátor? No z toho filmu, Svěrák. Zveme vás na udílení audiovizuálních cen Trilobit 2018. Celkově po 31. V Berouně po 18. Já poprvé. Já po druhé. A doufáme, že ne naposled. To se uvidí jistě. Mě to opravdu někam táhne, přátelé, mě to táhne. Tady mě to táhne. Pardon. Jsme v královském městě Beroun a dnes se tu již po 18. budou předávat ceny Trilobit. Jo, prý tomu daruje letos Myšička s Friedrichem. Na ČT Art 14. ledna 20. 20. Já vím, to je za 10 půl. Těšíme se.